Děkujeme, vážení přátelé. Sbor zajatců z Verdiho opery Nabucco je vlastně příspěvek nás umělců k té velmi složité situaci, která se dnes všude objevuje a umělec na to reaguje velmi citlivě. Dirigent Ivan Šaljev. Náš sakrální blok zahajujeme písní pro komorní sbor, který diriguje Vjačeslav Pruskych. Je to píseň od nového skladatele Svyridova ve starém církevním stylu Bogorodice Děvo.
Zazní čtyři sakrální zpěvy z ruské ortodoxní liturgie. Chtěla bych pouze upozornit na mimořádný zvuk zboru, kterým se vlastně zbor velkých donských kozáků pod vedením Petra Huďakova po celé Evropě proslavil. Je to vlastně rozdíl mezi vysokými tenorami, mezi falzetovými hlasy a hlubokými basy basso profondo. Vzniká rozsah 4 oktáv a to vlastně dělá zbor tak zajímavým a zvuk tak mystický. 4 sakrální zpěvy.
Svetomu Duchu i nyní prísno i na veky vekov.
děkujeme. Jak už jsem řekla, to byla malá ukázka z ruských liturgických ortodoxních zpěvů. A jako přechod k lidovým jsme si dovolili nastudovat jednu slovenskou koledu. A nyní ruské a ukrajinské lidové. Jako první je píseň nová v našem repertoáru Kamuška a popisuje nám život velmi těžký a trudný na řece Kámě, která teče Uralem. Zpívá Emil Dimitrov. Слез тебя пролили, мы родная тебя недовольны. Бросит он малых ребят, ох, не напрям кости трещат. Эй, ветерок! Дой посильней, дай хоть часок нам повольней. Přátelé, v našem sboru jsou taky členové z dalekého města 4000 kilometrů odsud, Jekaterinburg. Jekaterinburské, podnímajte ruky. A zpěváci nám přinesli nejenom nádherné hlasy, ale taky atmosféru města. Dnes je tam -20 a sněhová vánice. Mytělicu zpívá Dmitrij Rozvizev. Thank you.
больно белое лицо. Дозволь оглядеться, радость на тебя. Ukrajinskou píseň Bandura nám zpívá ten hluboký basový hlas, o kterém jsem se zmínila. Je to basso profondo, který zpívá ještě oktávu níže než všechny basy. Jejich málo na celém světě jsou registrovaný a my jsme rádi, že některé máme. Bandura Vjačeslav Pruských, basso profondo. Thank you.
ruským tenorům. Bude to opět ukrajinská Misac na nebi, zpívá Grigory Pališuk. Děkujeme. Vážení přátelé, slovo kazak je z mongolského a znamená vlastně svobodný občan. Přesto byl u kozáků byly velmi kruté a velmi přísné zákony. Kozáci se proslavili jako vynikající jezdci, proto taky car měl ve své gardě kozáky, byli to vynikající bojovníci.
zpěváci, ale taky akrobatičtí tanečníci. A tři takové chlapce máme dnes u nás a podíváme se společně na námořnický tanec Jablčko. Vážení přátelé, vlastně bych chtěla říct, že ruský národ zpívá, kudy chodí. Jestli jsou veselí nebo smutní, jestli se loučí nebo přicházejí, jestli boj vyhrál nebo ztratil, vždycky se zpívá. A proto v písních zůstala vlastně historie národa a dnes není nikdo jiný v západní Evropě, který by tolik písní znal a tak je mohl interpretovat jako náš umělecky vedoucí 84-letý profesor Peťa Huďakov. Четвертые сутки пылают столицы, потеют дождями тоская земля. Не падайте духом, поручи Голицын, корнет Оболенский, седлайте коня. Знакомые лица, старые цыганки заходят.
наполняйте бокалы, пороги Галиции, Коронадо Валенский, налейте вина, подайте бокалы, дайте бокалы, пороги Галиции. Корнета Валенский, налейте вина. А в сумерках холи проносятся к яру. Ну что загрустили мой юный корнет, а в комнатах наших сидят комиссары. Сидят комиссары. Ах, русское солнце, великое солнце, корабль пиратов застыл, как стрела. Поручик Галиции, а может вернемся? Зачем нам поручить чужая земля? Поручик Галиции, а может вернемся? Зачем нам поручить чужая земля? Galicine, pojďte, vrátíme se. Ruské slunce je velké dosti, proč potřebujeme cizí zemi? To je píseň 100 let stará a vlastně tématika je pořád aktuální. A nyní velká sborová píseň, která byla napsaná po obrazu Burlací na volze. Ej, uchněm! Thank you.
Полюби же ты меня.